Tak já už jsem in game, už čučím na to, jak mi, teda čučím na to, čučím po cuknu tej mrtvej ženskej. Aha, ty jsi už tu. Jo, dobrý, vypnu to. Discordyček. Kurva, taky triko chcem. Aha, to jsou vlci, ty vole. To mi trvalo to tam uvidět, ty kokos. Počkej, zkusíme dačo. Jo, jde to. Ups. Dobre, tak ty sa rovno otoč a vyloď tam ono. Jej, ty máš vtáčka na ruke. Tak jo, asi ideme bežať hľadať miesto, lebo už za chvíľu pribehnú sem tí hajzlíci. Jo. A nechceme ich stretnúť ani takto na začiatku. No ono z tý jeskyni, ja už som sa pak ani nesnažil dostať, pretože tam mňa stejne zabili, takže som si dal novú hru. Ale v tej jeskyni oni nejsou. Tam mě něco honilo v té jeskyni? Já ti to nebudem spoilerovat, ono tam něco je, ale je to dost hluboko. A dá se to zabít, ale je to mrtě silné. A ne, je to člověk. Dobře, a mohli bychom začít zhánět asi aj jedlo už. Alebo já nevím, ty kokos, co vlastně robíš, to je co mám dělat? Největší problém v survival hře, kurňa, čo robiť? To já jsem zapomněl, jak se vyvolávalo to kraftění s Ečkem, ne? Ečkom? Ne. Umřeli tady, stáli u moře, vole. Ne, normálně v inventáři máš ten... Ičko? No, inventár a naháděš si na to, ne. Na ten... Bože, jak to... Já už to tady vidím. A pojď sem ku mně, lebo tu mám součástky, které už já nenaberím. Jsou elektronické součástky, které se budou hodit. Neskôr. Čekl to tam zatím ne, když budem bydlet tady. To je naš... Ale já jsem chtěl jíst právě, že ještě víš... Jo, dá se to. Aha, na druhé straně, jak pozerám, tak tam oni mají hajzlici osadu. Super, budeme navštívit. No možná jako, ale... Počkej, tady jsme, hej, nevím, lebo tu už se mi zdá, že tu už oni mají svoje území. Počkej, what is this? Shooting jinak mouse. Nevím, jak na tvým streamu, ale na mým streamu je přesně nula lidí. Na mojom zatím těže, už je tu první enemák, jdem ho rozkundit, pojď sem ty hajzle, pojď sem! Tam je druhý. Tak ho rozbij, úplně ho nasekaj na sračky. Nech si zapamätaj. Poslední věta před smrtí. A keď ho zabiješ, tak ho úplně nasekaj, hej? Úplně, na nožičky, ručičky, hlavičku a torzo. Nesu však... si tělo, lalali. Však hrubaj, ty kokos. No dobré, no. Takže ostáváme pri kontíkoch. Už hore jsou další dvaja, zmrdí. Ale dobré, oni toto uvidia, že im bereme chlapíkov a teraz to hodí na zem, kečkom. A rozsekaj ho, pred nimi! Lebo to je fakt teritoriálna hra. Čiže oni keď uvidia, že my ich sekáme, tak sa budú báť. A hlavne treba potom stavať tie effigy. Bež do ryti, buzerante! Evidentne. No, trošku som ich asi tým nasral, no. Tady tohle vlasatý mě předtím trefilo v té džungli. Mě to obešlo mezi stromama. Táhni. Dobré, fajn. Inak myslím, že ty nohy a potom se to dá ještě aj jesť, kdyby nám došlo jedlo. Jde to k tebe. Krpatec? No tady. Oni se navzájem tady okusují, jo? No oni, ono jsou to kanibali, víš? Nežer to. Nazdar kámo, co děláš dneska odpoledne? Zajdem na večeři. Nebo. Taky jsem chcípl. No pokud tě, ještě jsi se nerespawnul v anej, takže ještě asi ne, já tě oléčím. Ne! To si nemal robiť, já jsem tě léčil. Aha, super. Kdože se objeví? Jo, dobrý, jsem v letadle. Aha, dobré, tak to je fajn. Jak tam kouká do toho. Je dobrý, no.
Tak já se snažím najít ty efigy, nech si urobíme. Víš co, já tady lítám od krve a ty tady takto knížečku. A... co si přečteme, vole? Já tady, všichni umře, takže tak si přečteme novinky. Když si od krvi, tak do vody. Co ne, jo, už jsem se právě, už jsem sám, jo. Já, ok. Říkaj, nie je tu baterka, má, jasné. Chyba ti oheň, teda světlo, máš zapalovač. Ale co má, být či nebýt, toť otázka. Hold up. Světlo. Ty děláš? Já jsem to chcel připálit, ale kurňa, klikal jsem ľavé tlačítko na myške. Sorry. Já si říkám, budíš světlo. 7 leavesov, 1, 2, 3. Jsem si připadal teďka jak na nějakým pískovišti v 5 letech, jak prostě postavím ten hrad a přijdeš tam, ty se to rozmáčíš. Ty, ale co mám, hele. A ty... Počkej, jak se staví, kurňa? Já to postavím ještě jednou. Chce sleep and save. Ano, však já vím, že ano. Že... Můžeš to rozbít? Ne, nechcem. Já ti to nebudem rozbíjet. Mně chybí klacíky, ty jsi mě sebral, tak je tam dej. Máš to. Hoří. Fajn. Aha, tak. Dobré. Zomieram na hlad a mám problém, že nevím postavit. Jak se kurňa stavajú veci? Jak si to postavil? Bčko dáš, ne přece? Ježiš, já jsem úplný. A nahoře máš blbec. Úplně ty záložky. Ježiš, já jsem úplný blbec. Zapal to. Teď bych, potom až se rozední, tak by to chtělo hodně těch polen, no. Já bych pak určitě... co jsi to chtěl? Ty vozítka. A skladiště, aby jsme nemuseli furt lítat, tak jde ti tam a zpátky. V prvom rade by bylo trebalo namrdaš to sa najest, víš, jako... Cečkom. Tak. Já jsem si žral jednu tyčinku, ale počkej, co jsem to tam měl ještě? Já tady mám docela dost masa, tak to opečem. No já už jsem tam nahazal 4 kusky. Cečkom, jo? Jo, fajn. Další ptáček dolů, fajn. Dík, já mám jeho hlavu. O, Jezus. Oh, fuck. Jo, můžeme se najíst. To bys neměl ukazovat naší mamce, ale... Oh, shit. Škoda, že tu nikto ne, už by se to klipovalo. Dobre, myslím, že môžeme ísť asi do toho lesa. Počkej, tak aj něco s ním, ja už tady umíram mladý. Jo, tak ja som full, tak ja idem. Dobre, tak ty to rúba, ja to budem nosiť. Ja potrebujem klacíky. Až budem mít hodně klacíků, tak tam postavím ty sáně a pak budeme môcť jezdit s tím vozíkem proklády do lesa a odvezme ich víc. Ať nelítáme jak jantaři. Ať nelítáme jak já, když jsem to dal poprvý, vole. Dvě klády utíkej a zpátky, mrtvej, znova, nová hra. To je jak já v Kenchi. Jo. Tak já tě tu počkám, lebo tu je fakt veľa kláckov a já půjdem do bejsky, lebo už začínám mať smedík. Kurva, bež někam. Len jsem počul, jak to dačo spoza mě zakričalo, ty kokos. Ježíš, zmrdí, umrý. Hej, pojď za mnou, no tak nevím, jestli se mi za tobou chce jít. Kde je? Blbý je, že když jsou ty sáně, tak si nemůžu rozsvítit, když si jedu. Tak. Ještě to nějaký je? Tu si ty zmrt, pojď sem. Ty vole, zas mi zdrhol, kurňa, já se bojím. To je horší jak horor toto. Zapal to. No. Heli? Ano? Hilfe! Po cestě sbírám kamínky. To je fajn, ale... Dobré, on zdrhol. Ty tady něco je? Já to sním. Něco jsem snědl. Nezdrhol! On je furt tu! Ani se nevidím. Já těž ne!
Přijmi tu smrt. Jednou ne, to přijít muselo. Ne, ne, vůbec, já se nedám. Tady seš. Já se nenechám zohrať. Ježíš, to tady. Ty vole. Dobijeme ho dva já, bude pokoj. Nadar. Ještě, ty kokos. Tak těch tu je. Dobře, ne je toho zahoď. Ten? Zahoď to. Zahoď to tělo. Zahoď to. Ty sláně jdou vidět tady na tom, před tebou. Já. Au, ty mrcha, au. Kýde po mně, ne, to je dobrý, to zabíjí tebe. Ale já za chvíli těž umrem, asi mám taký pocit. Kurva, já zdrhám, já mám piči. Fuck. Docela blbý nevidět na metr. Docela blbý vidět šedo. Docela blbý nevidět vůbec. Pisečko. Naplním to šudráka, mám svůj vozíček. Kde jsou? Počuje mi. Dobře, tahej. Mámo, vezu děti na procházku. Jsou trochu natvrdlí. Mámo, jedem. Ale běskaj dolů. treba začastávat ty efidži, lebo ty hajzly sem budou chodit a bude jich stále viac a viac. Jo, takže to... To je moje, kam s ním jedeš? Zdrhám dopreč. Kam s tím jedeš? Teďka nazbíráme klacky, ať máme každý sáně teda. No, to by nebyl zlý nápad. Nevejde? Ne, vyjde. Vejde, všechno vejde, ale sbíraj si klacky sám. Jo? Nejde to. Čup, jedem. Teďka ty máš sukňu? Jedem. Ty vole, ty máš sukňu? No a co? Ty vole. Nejde to. No. Ty vole, ty máš sukňu? Ty transko. Večer se ti to líbí a teď tady děláš... Jsem to věděl. Jej, klacky. Asi bychom mohli potom projít okolí toho letadla, protože tady... Vypršet, bude voda. Super. Ale že ty kufry občas jsou rozjebaný fakt jako daleko od tohoto. To můžeme, lebo v těch kufroch je dost... Jo, je snickerský. Aj. Hlavně duct tape. Snickers je výborná tyčinka, která je skvělá a chutná všem. Konec reklamy. Nevím na kterém streame, ale já jsem mal hlášku, že prostě já se idem najíst, víte, poznáte tu reklamu na Snickers, keď si hladný, nie si to ty. Jsem tu bol nervný jak hovado. Myslím, že to jsem hrál ještě aj Kenchi. A tady něco stojí na horizontu. S hlavou dolů. Tak to bude oný. Já? Čus, kámo. What? Ty vole, na jednu ránu, jo. Zub jsem zebral. Tady. Ale oni nevypadají tak strašidelně ve dne. No, ve dne ne. Ve dne jsou v pohodě, jako... Nesou ani velmi agresivní, ale počkej na noc, ty vole. To bude prdel. Ale ne, toto... V noci bude prdel na bazinku. Na bazinku. No tak to mohu to s tím počítat, že bude prdel. Teď nevím, jestli mám sukínku, ale vypadá to, že jo. Aha, jen ten kanibal, ty vole. Proč to lozí po štyroch, ty koko, by mě zajímalo. Bež do ryti a nekryš tu po mně, lebo na teba nabehnem. Želva, další ten hodíme. Čím víc jich tady bude, těch... Mrchy. Lapačů vody, tím líp. Jo. Když jsem to dal poprvé, tak jsem se vydal podle pobřeží. A viděl jsem tam ty želvy a šel jsem jakoby dál, nějak jsem to neřešil, až potom mi došlo, že to je docela důležitý. Au, ty mrcha! Jdeš a je, želvička. Shit. Oni ma zabili. Press E to restart. A už ma žerie, ty vole, priamo na krku hajzel. Choď do... A ja nemám sukňu. Či mám? Jaj, aha. Ja viem prečo... Ježiš.
Já vím, proč obidva máme sukně. My puci jsme zabili tu žensku, teda zabili. Vylutili tu žensku, co tam byla v letadle. Jo, takhle. No. Skoro jsem trafil vtáka, ty vole, tím, že jsem hodil šuter, vole. To by bylo dobré. To by byla dobrá presnost, ty kokos. Aha, zajac. Nebolo by od veci urobiť si potom aj luky. Fuj, ty vole, to vyzerá brutálne. Ich typek tu má na miesto predného zubu, očného zubu, a teda predného zubu jedného, dvoch očných zubov a jednej stoličky narvané klince. A ešte pre istotu aj botu v hlave. To chceš vidieť, print screen, vole. Ty kokos. Tak toto ne. Toto chceš. Tak to je dobrý. Mám krunýř. Jej. Ale sleduj, jo? No. Já to myslím, že to jde, no. Tak se zdrhá před enemákmi potom. Ještě. Nevadí, že umírám na hlad. Počkej. Nebuďme infantilní, není to vůbec vtipný. Ještě. Jo. No nic. Stačilo. Nebo... Vezu naše dítě z procházky, je úplně hubený jak týčka. Máš taky sukínku. Netlač to do mě. Půjdi. Pardon, doledím. Sorry. Ježiš, čo? To bylo moje dítě, jenom tady. Kučeva. No jasné, tvoje dítě, které běží za námi, ty vole, hej. Běž, umri. Zmrdí. Počkej, já zase mám hlad, ty vole, já bych furt jenom žral, ty vole, já jsem strašná ženská, vole. Jsem sám se sebou chlupu na ostrově a už se nemůžu vystát. Ale mě by zaujímalo, jak se kraftí luk, sakra, a jak se kraftí effigies a tyto hovadiny, tak to všetko treba. Lebo jinak zajace nebudeme lovit. Zajace jsou rychlé svině. A naháňat ho po polky ostrova fakt nevědím. Něco postavím. Lok kabin je velký, na to treba 82 oných. Karel! Vítaj, Karle! Vidím, že je v názvu za nami follow hra, tak to mám smůlu, ale jinak dobrá nálada a pozdravuj Heliho. Vítej, Karle, ano, první divák přišel. Ale Karle, keď chceš, já ti hru pošlem, já s tím nemám problém, aj tak jsou to hry většinou v hodnotě na Steam 0,99 eura, takže to je len taký bait.